Ahojte lidi, dneska si zahrajeme Animal Company. Jsme tady ve výzivce. A tohle bude náš film. Upozornění, je tady hodně prdel. Takže jdeme na film. Plácat se ve výřivce je sranda, ale víš, co je ještě větší sranda? Hrát videohry, pojď! Okay. Já jsem to tady udělal tak, skoč sem, nebo použij si, čo? Potom vylez sem! Ještě použij, čo? Pamatuju si, že videohry jsou tady. Tady je moje nový Nintendo. Ty máš Nintendo? No jasně. Tak pojď. A je tady i pizza. Mám 2 ovladače, takže... Jo, můžeme počkej, já jsem tady. A mám novou Mario hru. A Pokémon hru, kterou chceš. Jak to? Asi Pokémony si zahraj. Počkej, já tam nejsem. Ach jo. Tak, dám to tam. No, Uka, se těsím. Dej mi. Tam jdeme hrát. To nemyslíš vážně? Vrať to tam! Tak počkej. Tak, je to tak. Já jsem tu napus. Ještě jedna hra. Vidíme moc extrémně. Jak to zase? To nemyslíš vážně snad? Já jsem nejlepší. Víš co? Já na to kašlu. Hej, počkej! Mňáko se vypozil. Kamo, co se ti stalo? Prostě. Ve mně to Jsi nějaký skeleton. Co? Co? Počkat, nebyl jsem skeleton celý. Počkat. Co to? Co to? Necítím. On. Kde to jsem? A proč ho vidím, jenom on mě nevidí a nemůžu na ní šahat. To je hrozný. Jo, proč umřel? Já si aspoň, že mám to letadlo, tak se můžu proletět. Já co to tady je? Kde to jsem? I to ty? To nejsi ty. Kde to jsme? Kde to jsme? No přece v nebi. Já jsem se dostal do nebe. Jo? Aby si získal tu svoji blbost, musíš tohle udělat. Ale nedělej to. Vyskočí ti reklama. Ne! Už to máš? Pojď se kouknout do zrcadla. Jo, počkej, tady je jo, vlastně, počkat. Já si vezmu, no to je jedno. Pojď se kouknout do zrcadla. Proč vypadám tak hnusně? A proč vypadám tak hnusně? Za mnou ukážu ti něco, co on na zemi normálně nemáme. Zkus tohle jídlo. Sněz to.
To stalo! Koukni se, to se sedla! To je normální. Co se to stalo? Chceš, aby jsem zase byl normální? Pokud jo, tak musím ti něco ukázat. Proč si tak natahuje z ruky? Nevím. Pokud chceš, aby jsem byl zase normální, tak mě ukážu ti čím. Ale vrátíš mi to, já to miluju tak moc, že bych někoho, kdyby mi to ukradl, tak bych ho zabil. Proč ti mizí ruky? Dvojitě. Pokud chceš, aby jsem byl zpátky, tak mě tímhle zmláč tady. I když umřeš, tak se respawneš. Neboj, je to nevinný. Au! Neflakej mě tak silně, v nebi nemá být bolest. Počkat. Už mě flákej rychle. Usecím ti trápení. Ahoj. Já jdu do nebe. Co? Ne! Věci! Moje věci. Dej mi to vrať. Vrať mi to. Okamžitě. Vrať mi to. Vrať mi to. Co ty? No, kde to přišlo? Jo, to může vždycky. No, možná ne. Bože, ty lítáš. Já taky umím lítat. Ale ne tak dobře jako já. Koukej, já umím aj hýbat se u toho. Jo, a ukážu ti nejlepší část, co tady máš. Krásný obrázek. Můj bože, to je nejlepší, to je lepší než Mňauna Líza. Můj bože. Skvělý. Musím, počkej. Já strašně potřebuju. A taky miluju. Aha, kam jsi zmizel? A tady se. Že ve nebi mám krásnou prdel. Na zemi jsem měl takovou divnou. Pomoc, co na mě to sejde? Takže si... Chyť mě! Vrať se! Chyť mě! Koukej, co uděláš! Spadneš! Pomoc! Musím... Já tě chytím, neboj Chytěj mě se! tamhle na tom zeleným! Už spadni, nedrž se! Já jsem... Bude to bolet míň! Pomoc, mě někdo přivázal! Let mě! Jo, a taky umím lítat, koukej! To jak? No přece jsem tady díl než ty. A jak jsi to udělal? A co je tohle? Vypadni od toho. Ukážu ti trik. Pomoc! Já tě zbombarduju. Zbombarduješ. Keně. Ne. Stejky! Pane bože. Pane bože. Ne, to můžou jenom příležové. To nic nedalo? Kvůli tomu, že si tam dal styky. Pojď za mnou, ukážu ti i divnou věc. Když půjdeme tam, jak jsme gamili a já jsem tam sypl. Tady je game. Jo, to je skoro náš svět, jenom trošku podměněn. Líp. Miluji svoje
Nintendo. Pojď už sem. Jen tady není. Tam. Tam tu Pokémon hru. No. A ukážu ti něco, jo? Oh. To není Pokémon hra, to je Animal Company hra. Koukej. Když já se snažím umřít tam, kde jsem původně umřel. Ty jsi umřel na koukej. tam? Já. Prostě jsem skočil s tadyma, takže furt se to počítá. Tak koukej, nedovolí mi to. Já prostě nespadnu, já tady visím jako Spiderman. Ale ty jsi umřel jinde. Takže budeš viset jenom chvilku. RIP. Spiderman? Ne! Spiderman! Ale dokážu to už odtrikovat, vidíš? Au! Já se dokážu uslincetnout na konci, tak jako Spiderman. Jo? A ukážu ti poslední překvapení. Pojď za mnou. Překvapení. Aha, je to překvapení. Pojď na tu lavičku, dáme si sýr. Bude to sranda. No, sýr nemám rád. Au! Pojď ke mně! Pojď ke mně! Ty za to můžeš, jak jsem umřel. Ne! Kvůli tebe, Ne! Pojď za mnou! Co to je? Rybářský Pojď za mnou! Rychle, musím si vzít rybářský to se bojíš. Kdeže je? Tu je! Au! Přestaň. Umřel jsem. Počkat, já nemůžu umřít. Koukni se nad sebe. Furt nemůžu umřít. Pojď za mnou, ukážu ti trik. Tady se umří. Tak ne! To mě nedozede! Nikdy mě nedozede! Ne, tady je safe zóna. Jest. Přežil to! Přežil jste to! Přežil jste to! Stalo, Vy- Počkejte, vy jste byli na operačním stole. Počkat, od kdy máte takový? Jedno. Počkat, musím vás prohmatat. Jste živí. Jste živí, vy jste neumřel i potom, co jste krešli letadlo. Já jsem kreslil letadlo. Ty kámo? Ne, já jsem to jen tvůj táta. Zase máš ty své halucinace. Jo, ale mám špatný zprávy. Vy kámoš prý ragebaitinul a viděl jsem ho padat z tama a umřel. Počkat, já se musím kouknout na jeho, na jeho pouze. Asi. Počkat, já vím jako musí ještě dělají ten půzeb, takže mezi tím jim já vím, co ho probele. Který slibujeme milému, nevíme, jak se jmenuje. Jo. Krásný život v nebi, spíš je v pekle. Hej, On kde je se? v pekle, on je v pekle. Tak teďka.
Proč si musel umřít? Já mám nápad. Je to všem Kacenky! Kačenky! Revolver! Jo, fungovalo to. Můžu si tohle nechat? Může si nechat kacenku. Oh. Dám ti tu největší, ale. Tato je tam ta, ne, ta druhá. Jo, to je ona. Měl jsem šílený sen. Já jsem umřel a byl jsem v nebi. A potom jsem měl sen, že jsem byl s tebou. Já jsem taky byl v nebi. A co tu máme nad hlavama? Přece to dostaneš, když jsi v nebi. Počkat. Ty to máš taky. Znamená, že ty jsi byl v nebi, to nebyl se. Takže. Tam ten doktor mě oživil. Tak počkej, musíme si pročistit hlavu výřivkou. Pojď. Jo. Víš, co je lepší než výřivka? Videohry!